Čus lidi, tady Robin, já vás vítám u nového videa a dneska je tady se mnou X-55. A tady máme hnedka portál do zimního světa a jedem tam. A jo, super. A já tučnáček. Jsou rychlý, ale já s tím musím tady. Tak, já tady jsou rybáři, šiťte si mě. Kamo, hej, šiťte si mě. Je žralok. Takže lidi se jde zastřih. A je ženská. Pojďte, neboj se. Zlatá ženská, zlatá ženská. To je sen každého chlapa. Jsem teďka se žila nějakou. Je ženská. A chci tu černou. Tohle se nedoženu. Prčic. A sežral jsem. Že ne, to zlatý, že ne, to zlatý, že ne, to zlatý, že ne, to zlatý, že ne, to zlatý. To je zlatý. No, tady je, no. Že ne, zlatý, kromě medu. Tak pojď, no. A měme to, to vždycky, to je nejlepší. Lidi přidávají nejvíc. Já mluví, že to nebo ty blbosti, který se na to přilopí, se dá i sedělat. Já vím. Já jsem teďka jednou sedělal. Musíš ale ze zadu. No to musíš, ne? Kam pač? Štve ten tlustoprt. O, bomba. Bomba! Ty vole, tady jsou všude bomby. Lidi, já tohleto video bude kratší, protože já možná natočím stream, ale nejdřív musíme s X-Menem zjistit, taky mám e-mail. Gmail nebo e-mail. Tak Gmail mám, že jo? No, ne, to je to. Ne, taky. Je, tady je na kruhu. Já jsem musel žrali s tím kruhem. O, žrala. Uj, žrala. Aha, tady tam to. A jde, jeden jsem se žral. Jinak, jak ten zlatý! Ne, tady je žralok! Hej lidi, jo, dobrý, já mrtvej. Dělej! Bomba! A mě ten obleček ochránil, mám obleček, víš. Mám obleček proti bombám. Ale já už jsem ho použila, teďka nemám. Já jdu na levou pláč. Na levou. Jo, tam jdu taky. A pojď! Jo! Ten si jsem ho sežral. A nejlepší je prostě ta animace, když ho sežerete. O, oh, mečou. Co? Já potřebuji nějaký jídlo. Oh, ne, ne, ten bolí, ten bolí, ten píchá. Mala mě zabil. Ne! Je dobrý, zabil jsem ho. Tam byl poták, je. Haha, parchant jeden. Po parchantka spíš. A sem! Všechno je zlatý, všechno je zlatý, všechno je zlatý, všechno je to zlatý, kromě medus. Všechno je zlatý, všechno je to zlatý, všechno je to zlatý. Medíze. Ah, zlatá ženská, to je sem každýho chlapa. Je, tady je ta velká hlubina, takže tady je všechny pozabijen. Mňaminka. Hele, X-Men nebyl si už někdy tady, na týhle. Tady se dá taky dostat. Pa. Ne, tady je. A... Jo, bo, jo, si. A tady je lepší. Aha, A tady jsou žraloci, tak pojď. Pojďte, no, pojďte. Pojďte, no. Vlastně bojím. Já zabiju, že předu, protože já se k ní bojím.
Ale tady je ženská, která nic nevěří. Já ji zničím, kolik to zabiju jí. Ty vole, já bych tam hodně peněz. Ty takhle skřupne. A, už skřupne. A, zabil jsem toho. Jinak pokud tady... A už to křípne konečně, ta blbá klec. Lidi, už to konečně křípne. Pojď. O, už to křípne, ona je zlatá. Cože dojí. A, všechno je zlatý, kromě medus. Všechno je zlatý, kromě medus. Jinak díky vám za 8, za 9 odběratelů. Fakt, jako, cením se za to, fakt jste úžasný. A, ne, on se nafouk. A dopro, mám si dělat. Nedoužím snad. Hele, rybáři, dovolejte si na mě. Au. A zlatý rok. Je, ty jsi tady plavíš. Neplavím. Neutíkej mi, prosím. Ha, mám tě. Jsi se podívaj na pravě. Ne, to jsou zlý žraloci. A já je zabil. Ne. Level. To já to tady nevidím. Máš to napsaný na životech. Level 10. Já 6. A potápěč, to jsem zabil. Tady je hrozně potápěčů. Teď mají v sobě nůž. Ne, ten píchá. Ale ne, lidi, já jsem byl ve škole, ne? My jsme tam hráli na počítači, ne? Protože... A tam byla prostě jedna holka, ne? Ona se na mě dívala, jak hraju, ne? A tam byla taková hra, ne? Kde byly pícháky. Já jsem tomu furt říkal píchák, ne? A když mě zabili, a tak jsem řekl. A oni mě píchli a začali jsme se hrozně smáčit. Já jsem dal hlavu před tu obrazovku a začal jsem se chytat, tak debil. Ježiši lidi, to bylo taky, to je takový hrozně divný. Máme 7 minut. Lidi, tohle to bylo pro tohleto video všechno. A bude možná ten stream, já nevím, ale... Takže tohle to bude všechno, teda pokud se vám video líbilo, můžete dát like či odběr a já se s váma loučím a čus. Čau. Já jdu editovat Lego ukázky.